Rozprávaj, nerozprávaj. Hej, babkyne, áno, no, hej, také bosne, čo? No, rozprávaj si ťa, rozprávaj veľa. Veľa. Pane Lungu, zdravím. Představím vás, to je mistr Ivan. Kukučky. Už je tu předseda. Mistře Ivan. Babkyne. Mistřelo. Babkyne. Babkyne. Od kdy jste tu? Už pár let tu bydlím s rodinou. Kukučky. Přijel jste si to prohlídnout? Chcete se přestěhovat? Kukučky. Se nebude stěhovat. Kukučky. Jistě. Nerozprávaj. Představím vás, to Au. je mistr Ivan. Zdravím vás, mistře. Čo robí baba? Čo robila babinka? Čo? No, rozprávaj, baba. Hej, posťažuj sa, babke. Posťažuj. Hej. Mistr Čchen, orlí král. Mistr Chan, bílý jeřáb. Mistr Čvíl, kudlánka. Ty nedoble, děcko, nedoble. Dobrý jsi. 800gramová dlaň. Dobrý Mistr jsi. Chan, chamovy kopy. Hej. A my No. se přece známe. Jsme staří přátelé. A nakonec předseda Čínské dobročinné asociace, mistr Wang. Předsedované, moc krát vám děkuji za pomoc. Mistře, ještě mi neděkuji. Slyšel jsem to. Přijel jste ve správný čas. Chtěl bych vás požádat o menší pomoc. Co potřebujete? V čínské čtvrti se řídíme podle starých pravidel. Mistři kung fu mohou přijímat jen čínské studenty. Váš student Bruce Lee nejenže ta pravidla porušuje, ale navíc vydal knihu, kde popisuje anglicky čínská bojová umění. Ty jsi vybitý, ne? Vybitý jsi, hej. Vybitý jsi velmi. Jste tady, proč Velmi nám jsi tento vybitý, problém hej. nemůžete vyřešit? Považuji se za Čo? mocných umění. Čo je moje? Čo je? Je moc Jejko, ta radost. Radost, babkina. Radost, babkina, hej. Radost velká. Ano, provokuje. Kukučky. Nekoukáme? Ne. Četl jsem to knihu. Je dobře napsáno. Piškotka. Co je na tom učit i ostatní? Daruško. Hej, ty jsi Slyšel Daruško. jste příběh o Kung Daruško maličky. Lovci obklíčili vlka. Daruško maličky, Daruško. Daruško. Kterou vlk udělal, bylo, že Tung Kua se Daruško maličky. Daruško. neznají vděčnost. Dost? Ještě ne? Povím vám ještě jedno kantonské rčení. Ještě ne dost. Chcete jim rýži? Ještě ne. Snad trochu moc. Mistře Ive, nežijete tu, nepochopíte to. Uděláme to tak. Baba Kiri popka. Popinka popka. A budete jedním z nás.